Přejeme pěkné pobavení. Viditel dobrého zdraví s námi. Dáno v Hlinsku 25.2. Léta Páně 2020. Nezahrabeme do studené země, ale její krásné tělo rozdělíme mezi všechny občany naší obce. Aby její dobré skutky a její výtečný rozum přešel i na ně, potřeba děkuji za pochopení, hodně zdravím a těšíme se na vaši přízeň. Řeč nad Kobylkou dáno v Hlinsku v Blatně léta Páně 2020. A proto rase konej svojí povinnost. A spí. Ještě každé se nepřeji na to. Tak. Čau. Pozdrav. Pozdrav.